Ahoj šestáci a sedmáci, mám pro vás připravené další video na procvičování pravopisu. Tentokrát se zaměříme na shodu podnětu s přísudkem. Z pravopisného hlediska nás zajímají zejména koncovky slovesných příčestí v minulém čase a v množném čísle. V rodě mužském životném je to měkké i. Ti muži pracovali. V rodě mužském neživotném je to tvrdé i. Ty stroje pracovaly. V rodě ženském tvrdé i. Ty ženy pracovaly. A v rodě středním koncovka a. Ta mláďata si hrála. Pokud je podnět nevyjádřený, předpokládáme shodu s rodem mužským životním a napíšeme měkké i. Oni odešli ve 3 hodiny, pokud z kontextu nevyplývá něco jiného. Hlídáme si i takové věci, jako je změna rodu u některých podstatných jmen. To dítě je v čísle jednotném rod střední, v čísle množném rod ženský. Proto ve shodě podnětu s přísudkem napíšeme tvrdé i. Ty děti si hrály. Zajímavá je i životnost některých slov rodu mužského. Ti sněhuláci roztáli, jedná se o rod mužský životný a napíšeme měkké i. Koncovka měkké i ti sněhuláci je životná. Ti rodiče, ti koně čekali. Rovněž napíšeme měkké i tady se jedná o rod mužský životný, ačkoliv koncovka e je neživotná. Tady se řídíme shodou podle smyslu. Rozdíl životnosti je i ve větách ty nosiče stáli, rod mužský neživotný napíšeme tvrdé i a ti nosiči šli rod mužský životný a proto napíšeme i měkké. Shoda přísudku s podnětem několikanásobným. Pokud je v podnětu alespoň jedno jméno v rodě mužském životném, napíšeme měkké i. Dívky i chlapec šli, hoši i děvčata mluvili. Pokud podnětu není jméno v rodě mužském životném, napíšeme koncovku tvrdé i. Stoly, křesla i židle stály. Duby, buky i jabloň se zelenaly. Pokud jsou všechna jména v podnětu v rodě středním a v čísle množném je koncovka a. Jako například ve větě koťata i štěňata si hrála. Pozor, věta kotě, štěňata i morče si hrály, napíšeme koncovku tvrdé i, protože všechna jména v podnětu nejsou v rodě středním v množném čísle. Pokud podnět ve větě je až za přísudkem, můžeme se řídit buď to stejnými pravidly, jako když předchází, to znamená těmi, o kterých jsme se bavili doteď, a nebo se přísudek shoduje s tím podnětem, který je za ním nejblíže. Ukážeme si to na následující větě. V potoce plavaly ryby a raci. Můžeme napsat tvrdé i, protože nejbližší podnět, který je za přísudkem, je v rodě ženském. Nebo můžeme napsat i měkké, protože věta obsahuje podstatné jméno v podnětu v rodě mužském životném. Oproti větě ryby a raci plavaly v rybníce můžeme napsat pouze měkké i, protože podnět před přísudkem předchází a my si řídíme pravidlem, že věta obsahuje podnět v rodě mužském životném. Před závěrečným cvičením malé upozornění. V čase přítomném píšeme měkké i. Muži, ženy i mláďata nosí. Oproti ti muži nosili, ty ženy nosili, ta mláďata nosila v čase minulém. Mlhy se valí, v čase přítomném napíšeme měkké i, oproti ty mlhy se valily, v čase minulém, v koncovce tvrdé i. Nyní si pojďme vše procvičit v krátkém pravopisném cvičení. Ve chvíli, kdy budete samostatně pracovat, si video zastavte. Pusťte si ho opět pro závěrečnou kontrolu. Pojďme si cvičení společně zkontrolovat. Ti psi štěkali, napíšeme měkké i. Ty kočky utekly, tvrdé i. Ty děti si hrály, tvrdé i. Ta děvčata tančila, koncovka a. Ti rodiče přišli, měkké i. Vrátili se včera, oni všichni, měkké i. Dámy a pán stáli před divadlem. Věta obsahuje podnět v rodě mužském životném, proto napíšeme měkké i. Křesla, skříň a polička byly nové. Věta neobsahuje podnět v rodě mužském životném, proto napíšeme tvrdé i. Kůzle i telata skotačily, tvrdé i. Všechna jména nejsou v rodě středním v množném čísle, proto napíšeme tvrdé i. Podstatné jméno kůzle je v čísle jednotném. Oproti větě kuřata i housata běhala. Napíšeme koncovku a, protože všechna podstatná jména jsou v rodě středním v množném čísle. Vystoupili zpěvačky i zpěváci. Tady jsou možné 2 varianty, protože podmět následuje až po přísudku a nejbližší podmět za přísudkem je v rodě ženském. Proto můžeme napsat tvrdé i. Zároveň si můžeme řídit pravidlem, že věta obsahuje podmět v rodě mužském životném, zpěváci, a proto můžeme napsat i měkké.
Mužstvo i brankář zazářili. Měkké i věta obsahuje podnět v rodě mužském životném. Doufám, že se vám dařilo. Děkuji za pozornost a mějte krásný den.